Okej, tak gratulował by hráče a staff Brna pro vítězství. Určite ten špatný začátek je byl klíčový rozdíl, na koncu. Myslím, že Brno je dalo 44 boda v prvních 15 minut, ale potom změnili jsme nějaké věci v obrani a Brno je dalo 4 bodu posledních 5 minut prvé na polčasa. Tak po minus 24 vrátili jsme se zpátky do minus 1, ale potom Brno dalo nějaké těžké strele pro 3 boda. Měli jsme dobrý střelecký den a nismo měli tak dost energie pro změnit ten výsledek a na koncu vyhrat. Co je pozitivné, da vyhrali smo na doskoku po 4 nebo 5 zapasa. A skúsili smo nejaké veci stejné, pretože nisme, je byl šišný tým, ale po 2 mjeseca, pretože po pauzi národnjega týma nemieli sme všechne hráče 2 mjeseca. Mamo posljednji zapas s Hradcem, určite je to odložiti zapas pro nas, skúsimo vyhrať, a potom pripravujem se pro playoff. Tak bohužel do zápasu jsme vstoupili špatně, domácí udělali šimru hned na začátku a potom jsme se do toho museli dostávat. Po poločase jsme to dotáhli na nějaké 2-3 body, ale pak nám to zase uteklo a výborný zápas zahrál Jakub Krakovič a bohužel musíme se dívat dál, nejspíš pro na Brno ve čtvrtfinále, takže se ještě určitě potkáme. Tak rozhodně mnohem lepší výkon než ve středu, za co jsem hodně rád. Myslím si, že jsme prvních 15 minut hráli opravdu basket, kterým se chceme prezentovat. Pardubice jsou vyzrálej tým, zahráli velmi slušně, pak nám odešla na chvilku střelba, ale nakonec myslím, že rozhodla širší lavička a dneska celkově druhá pětka hrála výborně. A dobrý vítězství a desátý vítězství FA1, teď nás čeká Kolín, takže máme na čem stavět. Takže dnešní vítězství určitě cený. Dnes už půjdeme proti Pardubicím, co jsme viděli před zápasem do playoff, takže jsme chtěli ukázat sílu domácího prostředí. Ten zápas byl v několika etapách, myslím si, že první 15 minut, kdy jsme dali myslím 45 bodů, tak bylo velice dobrý v útoku, ale potom jsme trošku ztratili rytmus s tím, že jsme chtěli hrát jako víc jedna na jedna a víc to tahat jako individuálně než týmově, co nám předtím svědčilo, a z toho jsme vypadli a Pardubice se chytli, jsou jako kvalitní tým, takže jasný, že ty zápasy nebudou jednoduchý. V druhém poločase to stejný, jak jsme končili první, a dostali jsme si k dobrým střelám, bohužel jsme neproměnili, Pardubice se přiblížili, ale já si myslím, že jsme ten dnešní zápas zvládli jako bojovností a myslím si, že týmovým pojetím, co nás dobilo celou dobu. Dobrý tlak na balón a potom z té obrany jsme chodili a do fáze rychle proměňovali ty pozice. Takže určitě cenný vítězství a jsme na playoff.